Ahoj, já jsem Maki a vítejte se u dalšího Robloxu, jsem tady dneska sama a jdu si zahrát Zoo Tycoon Simulator, abych to měla asi nazvat. První, co jsem tady asi udělala, tak bylo, že jsem si teda pořídila králíka, který ho mi doporučili, vlastně bez žádného money, když to tak řeknu. A budu si očividně jako rozšiřovat svoji zoo. Já jsem tady teďka jako koukala na tyhle ty slony, vypadají dost roztomilé, jak jsou malinký. Takže budu kupovat teda, jasný, tady jsou nějaký stromy, věci, třeba tohle koupíme, že jo, nějakou cestu opět. A teoreticky tím pádem tady bude zase nějaká ohrada pro něco, tak uvidíme pro co. Seno se nám sem dalo. Ježišmarja, králi, okej, na to nemám. Ani nevím, jestli vůbec v zoo nějaký jsou krávy. To bych kecala, ale myslím si, že spíš asi ne. Teda možný to je. Kozy většinou, jo, králíci, možná se tam taky najdou sem tam, ale máme tady krávu. Takovou stračinu bych řekla, je hezky barevná. A já si tady teda můžu kupovat různé věci, tady můžu koupit i nějaký karotky, tady tam asi možná koupím. Jo, jim to takhle vyroste, ježiš, to je roztomilý. Čučte na to, teda trochu to vypadá spíš jak poházený jahody než mrkve, jo, ale vypadá to dost dobře. A já bych možná mohla nějak pokračovat dál, tady je fůra věcí, tak bychom to mohli koupit, že jo, jsem tam jak koukám, tak jakoby vždycky za 30 sekund vždycky něco dostaneme, nebo peníze dostaneme takhle. Takže bychom to mohli, jo, tady můžeme i takhle sochy kupovat, to kupovat nebudu. Tady taky sochu nebudu kupovat, ale tady něco koupíme, tady koupíme další lavičku, tady koupíme další lavičku, tady můžeme koupit zdi, na který nemáme. Tak koupíme jiné zbytečné věci. Kráva nám tady teďka zabučila, pokud jste to slyšeli, a teda jo. A teda hodně věcí, tady dost laviček na to, když si všimně, nebo představte si, že jdete do zoo, najdete tam tolik laviček na jednom místě, teda já si myslím, že spíš asi ne. Tak to většinou nefunguje, ale samozřejmě, jo a takhle, počkej, když tady budu mít odpadky, tak to můžu sbírat, hustý. Teda, tady jsme vysadili krásný nový strom, jo, aha, už vím možná, proč mi to tady vyhazují, kvůli tomu, že já jsem tady ještě nekoupila ten odpadkáč, samozřejmě už ještě tady není, protože já na něj nemám. Okej, takže zatím prostě budu odpadkáč já, který to bude sbírat dobrovolně. Jdeme hezky koupit tohleto za 6 kil a udělá se nám, okej, takhle můžeme teda, jak to říct, okoukat králíky úplně z každé strany, která tady snad je. A já bych se teda chtěla spíš dostat dál, abych mohla kupovat další věci, takže spíš budu muset teda kupovat tyhle ty další cesty, abych teda něco vůbec koupila. Jo, tady máme, hele, vidíte to. Šutry. Vážně šutry stály tolik do prčic, já už zase nemám prachy. Ty jo, na to, že celkem z toho vydělávají celkem dost. Tak jsem si teďka tady koupila nějaký, nevím co si, jakože takový pahorek, nebo jak to měla nazvat. Dobře, tak já zkusím jít na druhou stranu. Zase odpadky. Lidi, vy jste ale prasata. Teda, co si budem? V realitě to takhle taky funguje. Jo, já tady můžu sbírat i tohle, jako vážně. Jako fakt to tady můžu i sbírat já. A co jsem tak koukala, tak my tady můžeme i upgradit různý, jakože ty věci, nebo tak jo, tentokrát už máme i s tím, aby jsme se mohli opřít. Myslím si, že jim budou stačit klasický tyhle lavičky, na co se budou opírat. To má být jenom, hele, lampu. Lampos. Sice asi podle mě se tady jako nezhasíná, víte, co myslím, jakože není tady tma, takže myslím si, že lampy tady budou asi zbytečný, nebo se mýlím a fakt tady pak tma bude, ale zatím to tak nevypadá. Máme teda takhle pořízenou celou tuhletu stranu, takže teďka už krávy a králíky můžeme vidět z každé strany, co tady vidíte. Samozřejmě opět odpadky, Pecka.
A já zase musím čekat prostě 11 sekund. Vidím to tak, že si chvilku počkám. Nazbírám si nějaký prachy a opět to rozfrcáme za všechny tady tyhle ty věci. Dobrá, naštřela jsem si skoro 2000, bylo to jenom chvilku, co jsem tady byla, ale jdem koupit tohleto za těch 1500. To si zase koupím nějakou, takový malý ostrůvek, když se to tak vezme, se mi udělal a můžu koupit opět nějakou sochu, ale koupíme dál cestu, protože bych si ráda pořídila nějaký zoo mapu. K čemu mi bude zoo mapa, když tady jenom ten začátek? Králík mi brečí. Ježíš Maria, co můžu dělat? Mi brečí, protože nemá jméno? Ne, kvůli tomu mi nebrečí. Proč mi tady brečej, nevíte to? A dáme lo. Nechce se mi to, nechce se mi lo a po vymýšlet. Když dáme. Proč mi brečej? Proč mi brečej králíci? OK. Tak trochu jsem nepochopila teda, že mám krmit ještě, jo? Už mi to bylo řečeno, že mám i krmit králíky. Nejsem si jistá, jestli to bylo v tom tutoriálu. Možná jsem spíš nedávala pozor, ale myslím si, že to tam fakt nebylo. Jinak tady u těch krav je, OK, taky ta mrkev. Můžu je nakrmit rovnou, se o to nestarám? Jo. Dobře, udělám to hned, pojmenovávat je nebudu, to by byla kráva jedna, kráva dvě, nebo big jedna a kráva, ještě má vždycky na ně kliknu. No nic, já teda půjdu dál kupovat, zoo mi přijde taková jako zatím zbytečná, protože tady nic nemám, takže si tady koupím další ohradu. Takže jo, trávu do toho teda koupíme, ta tam prostě nevyroste, to si musíte prostě pořídit. Jo, a žirafu si rovnou pořídíme. Za 5 táců? To kradu? No asi jo. Takže zatím asi tady po to, jakože ty stromy tady pokoupíme trošku, ať to vypadá trošku líp. Mohla bych je samozřejmě upgradenout, to by byly už jakože větší, když to tak řeknu. Ale na to jako nemáme tak trochu jako ty prachy, ale celkem mě zajímalo, jak to vypadá. Jo, takže z tohohle toho se nám vytvořilo tohleto. Jasný, takže já když budu chtít, aby mi vyrostla kytka, nebo strom, to je jedno, tak si to budu muset zaplatit, aby mi vyrostl, protože jinak se mi zabejčí a růst nebude. Takže stromečky jsme si tady pořídili, lampy zbytečný, ty kupovat nebudem. Tady bychom mohli trávu zase. Tráva vám prostě nevyroste, vy si ji musíte koupit. Zase tady máme lavičku. Budu mít tady strom a tady strom a nikam mám mít, jo. Vždyť to už jsem tam viděla, ježíš. Maré, já ještě musím chodit dost pomalu, že jo? Nemůžete prostě chytit, běhat rychle, ještě to prostě ne. Ale tohle jsem už brala a nechápu, proč až teď se mi to tady zase ukázalo. Ne, jméno jí dávat nebudu. A já ten ranč teda můžu, ale nechci. Ještě zvětšovat samozřejmě. OK, myslím si, že stromu tady mám až. Jinak lidi, přečtěte si ten chat, jo. Jako, napíšu mu tam dobře ti, tak nemáš tam last. Takže, holt někdo má problémy, že nemá 5500 na žirafu a někdo má problémy, že šlape vlastně do, no, chápeme se. Observ. To takhle jako můžeme. Jo, jasný. Dobře, možná bychom jim mohli tu jako mapu už koupit. Jo. Tak mi řekněte, co z tohohle toho poznáte. Já teda nic. Jakože fakt nic. Dobře. Myslím si, že asi i vy všichni byste nakreslili lepší mapu, než co je tady v Robloxu. Protože ta stojí fakt za prd. Fakt za prd. No dobrá, já tady koupím ještě teda tady ten strom. Mám bych koupit i tohleto. Dostaneme se dál. Jo, tady jsou zase 3 prdele laviček. A opět můžeme pokračovat dál okolo. Jasný, takže typuju to tak, že okolo každého toho výběhu bude cesta dokola. Chápeme vše. Chápeme vše, jsem řekla, chápeme se. Vidím to tak, že tady jsem si hezky dokoupila zase lavičky. Sice nevím, na co se budou koukat, asi na tu krásnou trávu, kterou jsem musela pořídit, ale budu si muset asi našetřit těch 5500, abych měla na tu žirafu. Samozřejmě za těch 2400 nevím, co bych si měla pořídit. Jinak asi se můžeme kouknout zase odpadky, ježiš lidi, vy jste ale prasata.
podívat na ty, na tyhle ty naše, jak to říct, sochy za 5 kilčo. Dáme si tam žirafu, to je fakt jako hezká, ještě nevím, jak bude veliká, okej. Okay. Žirafy tady nemáme, tak si dáme i na druhou stranu žirafu. Vypadá to jako zoo, no ani ne. Jo, my takhle můžeme i já jsem jí vážně, jsem jí po mně chtěla, abych ji zrušila a já nemám prachy. Okej, okay, tak tebe tam už dávat nebudu. Možná bychom pomalu mohli upgradenout ty lavičky, ať si teda lidi jakože cítí mnohem lépe. I když, nevím no. Jestli jim to, nebo tady vlastně je lavička, abyste koukali do krásného stromu, který roste díky mým prachům. Takže ještě půjdem tady, no možná bychom se mohli dokoupit teda tuhle tu trávu, která je tady úplně zbytečná. Jo, aha, další, Tak dobře, tak to tady teda taky pokoupíme. A máme tady, jo, takhle oni, tak ještě koupíme teda tohleto. Jo, střížku. Takže tady máme krásný romantický altánek uprostřed nevím čeho a musela jsem tam dokoupit i trávu, která prostě sama nevyroste. Naštěstí za chvíli zase dostanu peníze, vypadá to, že zatím nikdo nic jiného nechce. Takže tady koupíme další takovou hezčí lavičku pro rodinu. A prostě asi budu muset fakt čekat na těch 5500 na ty žirafy. Takže jdu čekat. Bylo to těžké úsilí, ale už mám 5500 nebo mám přes, takže se podíváme na tu krásku žirafu. Tak to je divná, ale je hustá. Taková možná světlejší, možná bych řekla v realitě, ale vypadá, jo, vypadá fajn, vypadá fajn. OK, další žirafa bude za 5,5. Tak na to už šetřit nebudu. Už nebudu a budu radši tady opět kupovat věci okolo. Konečně koupím teda nějakou tu lampu, aby se neřeklo. A musím říct, že ty lidi, nebo tady ty návštěvníci, jsou fakt prasata. Protože čumte na to. Prostě prasata. Tady zase upgradenem teda věci, lavičky, ať se jim že lépe sedí. Samozřejmě nějaký ten strom bychom mohli teda nechat vyrůst. Prasata. To je hrozný to. Abych si tady normálně pořídila nějakou uklízečku, protože to jinak nejde. Já bych si tady asi uhnala. Ok, tady koupím další lampu, tady bychom možná mohli teda upgradenout ten strom. Celkem by mě zajímalo kolik, nebo jak bude vypadat. Jo, zase za Robuxy, dobře, tak to já dělat teda nebudu. Zase tady stromeček a řekla bych, že už tam chybí asi 3 stromy, 4. Tamhle ještě vzadu a budu mít všechny stromy upgradely, teda ježišmarja krávo, vždyť jsem tě teďka krmila. Vypadá to tak, chtěla jsem to trošku ochcat. Když mi brečeli do pršic, vážně jsem nakrmila tu druhou. Když brečela vlastně tenhle ten bake, tak jsem nakrmila i tuhle tu. Hold, to nefunguje. Takže to nedělejte, je to úplně plácání mrkve, nebo chůze vaší. Tady upgradeneme teda všechny ty věci. Takže jsme mohli koupit klidně tohleto. Máme tady další, brána, hustý. Takže koupíme tady úplně cokoliv, protože mám celkem dost peněz, takže to hned utratíme. A pak opět budu čekat, to vypadá hezky, čekat, ježiš, nám se to teda nějak mega prodloužilo. Budeme čekat, když na všechno opět našetříme. Tady aspoň koupíme teda tyhle ty věci. Stromeček by se mohli koupit, vezmeme tuhle tu stranu. Vlastně teoreticky naši lidi, co tady chodí, tak se chodí koukat na stromy a lavičky, protože za 5 kilo nebo radši jídlo než nějaký balvonek na nějaký zvířata, ne, to nekoukej. Tady bude něco velkýho. Dobře. Takže u nás prostě lidi se chodí koukat na levičky a stromy. Ty jsou asi víc zábavnější než zvířata. Asi jo. Nebo vlastně, myslím si, že i když vy vidíte na té mapě nebo někde, že tam nejsou zajímavý zvířata, tak tam prostě nepůjdete, protože vás to nezajímá, nechcete to vidět. Prostě, jak to říct, úplně zbytečná cesta okolo. Takhle to vidím já. Tady můžeme koupit, další store.
asi koupím pak za těch koupím rovnou za těch 600 popcorn. Ten bych asi jen tak jakože asi nekoupila. Tady jsou asi všude. Jo, popcorn, pak máme ice cream, jo, ten koupíme takhle. Asi koupíme všechny tři na tyhle ty místa, ale každá bude jakoby jiná. Tady dokonce už máme i zeď, kam už prostě nemůžete. A jasný, tady asi bude nějaký dinosaurus, který je za Robuxy, tak to opravdu kupovat nebudu. Takže prostě tady budou jenom ty story, na který taky nemám vlastně. Tak jo, už jo. Takže koupíme aspoň zmrzku, která by mohla být možná lépe taková aranžovaná, jakože lépe vypadat, ale bohužel, co se dá dělat. Jako nechci vidět, až teďka jdu vlastně na tuhletu zpátky do toho našeho dění, kolik odpadku tady opět bude. Protože myslím si, že toho tady bude fakt hodně. Ale vypadá to, že zatím nic. Divný, sakra, zakřikla jsem to, tak to tady, už to tady maně trochu plesnivilo, mi to tak přišlo. Seberám ještě tady, že to plesňují, nebo aspoň to tak vypadá. No, to je jedno. Asi to radši nebudeme prozkoumávat. A koupíme radši další věci. Tady máme krásnou zatočenou uličku. Takže koupíme opět nějaké věci. Už celkem dostávám dost, ale vlastně, když se tak vezme, vlastně držíme jenom z dvou zvířat. A pak jenom sama, jo, stří, pardon. A jinak samé lavičky a stromy. Další obchod. Za 3,5 se... No, já nebudu zprostá, to už stojí hodně. Takže opět tady koupíme lavičky, protože ty jsou fakt důležité. Tady by asi teoreticky, ano, mělo něco být. Za 1500. Máme tady asi koníky, typuju. Sakra, na to už nemám. Tak jo, tady máme teda koně. Takže vypadá to, že to je hlavně zoo o klasických zvířatech, které potkáte. A zatím tady máme jedno exotické, což je ta žirafa. Nevím, no asi na tohle to bych asi... Nebo spíš mi to přijde taková, ne zoo, ale takovej menší ranč, který mají i nějakou, jak to říct, nějakou noble věc, která je žirafa. Okej, já teda koupím ještě tohodle koníka. Šup, jedna... Vidíš, že to jde. A jako... dobře. Vážně, teďka budu kupovat za 3,5. To je úplně jakože... No, nebudu to komentovat. Aspoň teďka bych si ještě teda chtěla koupit aspoň jednoho teda toho koníka, aby to vypadalo jako líp v té zoo, aby lidi se měli na co podívat. Protože očividně nalákáte je tady na slony. A ve výsledku dostali ty králíky a krávy. Ale mám 3,5, takže jdu koupit slona. Teda, koně. Jestli tady stále nebude kůň. Dobře. Teďka si říkám, dostanu vůbec toho koně? Když tady jako kupuju všechno okolo a... No. Třeba se jednou ho dočkáme. Ha! Za 6,5 se... Dobře, tak já si počkám teda těch 6,5 tisíce ještě a koupíme koně a jinak už budu šetřit, protože mega hodně to stojí. Ne, já mám 6,5 tisíce. Konečně uvidíme koně, který je teda hranatý, ale to nevadí, máme konečně koně. Druhýho pořizovat nebudu, protože to opět bude stát 6,5 tisíce, typuju, ano. Tak na to mít nebudu. A všichni mi tady brečí, protože je nekrmím. Sakra, proč je nekrmí ty lidi? Proč to musím dělat já? Tak jedna. Hezky to všechno nakrmíme ještě. A myslím si, že tady to hezky ukončím. Maně, já tady už kytám zase. Krása, už mi chybí teda jenom krávy nakrmit. Ok, ty nemusím nakrmit, ale severem, nebo uklidíme, takhle uklidíme. Ok. No, než tak, napište mi prosím do komentářů, jestli to takhle jakože tímhle tím tempem půjde celou dobu až jako nevím kam do konce, kde ta zoo bude, jestli to takhle dlouho trvá a jestli vůbec tam je nějaký fakt jako zajímavý zvíře za chvíli, protože zatím kupujeme takový zvířata, který vidíte i tady v Praze, řekněme na, nevím, na vesnici, tam to najdete určitě. Ok, doufám, že se vám to líbilo, já jsem úplně vyčerpaná z toho čekání na ty prachy. Do prčic už musím i krávy nakrmit. Nemůžete se krmit sami, když je tady to seno? To bylo mnohem jednodušší a příjemnější.
OK, no nic, mějte se krásně a my se vidíme do dalšího videa, takže se mějte krásně a čus.